Vzduchu cukrový, bude ho dost. Ať už si kdokoliv, si u mě host. Vždy tu jsou Vánoce, láska a mír. Být spolu do noci, jako tráva a sníh. Já vás vítám u dnešního vánočního podcastu s mým vánočně naladěným hostem. Dobrý večer, pane Konstantine. Dobrý a šťastný večerý. Bych se vás chtěl optat, jak vy tedy vlastně slavíte ty vaše Vánoce? To víte, moje rodina jako má ten zimní spánek, jo. Já musím pracovat furt, aby jako bylo čím se živit, víte, no. Samozřejmě. Takže pracuji převážně. Muži. No. Takže práci a potom ten štědrý večer, no, si dám voraž tam s rodinkou a tak. A když vy teda mluvíte o štědrém večeru, mohl bych se vás zeptat, jak vlastně ježci datují? Víte, jako kdy poznáte, kdy je pondělí, nebo jestli vlastně víte, co je to pondělí? Kdy poznáte, že vlastně je štědrý den? Kalendář. A vy umíte číst? No jasně, že ne. Super. Ale je to jako jednoduché, no, tak jako podle kalendáře jako poznáte všechno, ne? Tak taky používáte, ne? Takže třeba vy Vánoce třeba slavíte třeba 1. března, dejme tomu. Já nevím, co je březen, ale jo. Super. Pane Ježku, už takhle na začátku. Rovnou se vás zeptám na otázky od diváků. Dun, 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 dun. Michal z kouzelné školky 32 píše: jak si Ježek připravuje na Vánoce v lese? Jak se chystá na zimu? Tak já zdravím, jak se jmenoval ten divák? Michal z kouzelné školky. Tak já zdravím Michal z kouzelné školky, ahoj, ahoj, ahoj. Jak se připravuju na Vánoce? To zní tak otázka? Ne, jdeme dál. Ondřej Havel se ptá: může Ježek na Vánoce spát, nebo se někdy probouzí ze zimního spánku? Tak zdravíme Ondřeje, ahoj, ahoj. No, probouzím se někdy ze zimního spánku, no teďka pracuju, takže jako když jsem nepracoval, jo, když jsem byl také malé dítě, tak jsem se probouzel, no. Znáte školu Michal? Jo, kousek tam bydlím, no. Bydlíte kousek? Jo. Aha. A znáte vlastně, co se tam na té škole vyučuje? Nemám tušení. To já taky ne. No. Ale víte, když už jsme takhle v polovině našeho podcastu, nechtěl byste třeba studentům popřát hezké Vánoce, nebo říct jim něco, co by jim zlepšilo vánoční svátky a rozproudilo tu krev v jejich žilách? Jako takové vánoční přání, jo? No, dejme tomu vtipálku. No tak přeju všem ve vzduchu cukroví bude ho dost, ať už si kdokoliv si u mě host. Vždyť tu jsou Vánoce, láska a mír, bejt spolu do noci jako táta a syn. Zvonky už hrajou, tak nechme je znít. Vzduchu cukrový, bude ho dost. Ať už si kdokoliv, si u mě host. Vždyť tu jsou Vánoce, láska a mír. Být spolu do noci, jako tráva a sníh. Bude ho dost. Ať už si kdokoliv, si u mě host. Vždyť tu jsou Vánoce, láska a mír. Být spolu do noci, jako tráva a sníh.